ask my opinion. Don't ask me to die. Pravděpodobně to lidi vůbec nevidíte. Támhle vzadu je tabule, která tady vlastně se mnou byla. Trošku jsem ji přepsal po jedné chvíli, ale koukněte, co tamhle je za číslo. 4 dny do závodu. Je to neskutečný lidi, je to za náma. Tahle sezóna byla jedna z nejlepších, nejdivnějších a nejtěžších sezon, který jsem za celou dobu, za celou svoji kariéru a za celý svůj život po stránce pocitů, náročnosti, nervů, únavy, energie zažil. Byl to masakr a jsem hrozně moc rád, že jste tady celou dobu byli se mnou. Tohle je závěrečný video všech těchto šíleností, které jsem zažil, které jsme točili, který jsme připravili a který mě čekají. Jsme 4 dny do závodu, všechno začalo zase tady u počítače, a jsem v dietě od května a za 4 dny mě to končí. Takže tohle je závěrečný vlog, který zakončíme výhrou na mistrovství světa ve Španělsku. Všechno jsem udělal proto, budu si věřit a udělám proto maximum a budu pevně doufat už teďka takhle předem, pěkně sebevědomně, protože to musí být lidi, musíte si věřit, budu doufat, že to dopadne. Forma je maximální možná, co jsem dokázal zvládnout udělat, samozřejmě vždycky to může být lepší, ale uvidíme, teď už z toho nic nevyždímu, teď už to jenom nepodělat. Všichni víte, v rámci posledních videí, pokud jste se na ně podívali, když jestli ne, tak mrkněte ke mně na channel, kde si vysvětlujeme úplně všechny přípravy, jak to udělám s vodou, všema těma kravinama a nebudem zdržovat, protože tohle to bude šílený vlog, plný akčností, přesunů, improvizace, což je hodně špatný a můj jediný cíl a jediný úkol proto bude udělat ty improvizace a z těch náhodných věcí co nejméně náhodných věcí a co nejmenší improvizaci, abych v ten den D, v tu hodinu H vypadal co nejlíp mohl. Takže všechno začíná u počítače, vypsal jsem si sem všechny jídla, jdu se pokusit připravit si je co nejvíc, co zvládnu, musím ještě vyřídit co nejvíce klientů, připravit co nejvíce videí, všechno si zabalit a zítra ráno si dám poslední trénink, teďka jsem po tréninku nohou, který byl výborný, od téhle doby budou odpočívat, dal jsem je malinko lehčí, zítra myslím si, že pojedu prsa. Pojedu je ráno, asi v 6 hodin hnedka po kardiu, potom si půjdu vařit a v 9 hodin odlétáme směr Španělsko. Try to get them buns up, killing the mic just like I ran the jewels in. Y'all gonna get done up front, knowing that kid with an attitude. But you can't really blame this motherfucker, he's doing what he had to do. I'm about that cash flipping, I'm getting it on and off the market. Not about that VIP, not me, not never been a fan of carpets. All about that RIP for all of my G's that's gone departed. All about that finish, what I started, I'm about that. Fucking rapping, you don't really want a problem. Made a little cash in the back end, but still rapping, call me starving. Yeah, y'all ain't gonna ask who the man is. Hope I'm gonna be like, make your pardon. Ooh, I'm about them 2 cities with me, rapping them hardest. And I keep it 2 cities play, I always been an honest artist. And I got that crew with me, haters, better go watch the comments. And it's on the fence for dog, I promise, I'm about that. První noc jsem docela přežil, lidi. Já myslím si, že je to v pohodě. Věci mám v ledničce. Byl jsem si koupit nějaký kafíčko. To jsem tady hnedka už zkusil. Ale nejsem zatím moc zkušený, jak tyhle věci fungují, tak snad to bude dobrý, uvidíme. Vzal jsem si i nějaký bez kofeinu na chuť. Rozložil jsem si tady svoji vlastní pracovnu. Tady budu ležet, odpočívat a tady teďka budu dělat klienty, hnedka na to vlítnu a budu si dát kašičku. Protože mám za sebou takový rychlý ranní posing, teďka teda si dám kašičku a půjdu si dát 30 minut nějakou procházku tady ven. Uvidíme, jestli se nestratím a jestli se vrátím na pokoj, sakra. Musím říct, že tady v tom pokoji je pěkně blbý světlo a vypadá to, že nemám ani jednu žíru, ani jednu vyrýsovou novou partii a nabral jsem 35 kg za ten půl den, co jsem tady, sakra. To nepřidává na motivaci, doprčit. One day out, lidi.
Právě je 6.02, těsně po lockdownu, takže jsem na ranní procházce, nabalenej ty vogo, jak svině, protože tady je zima, fouká tady, nebo aspoň mě je zima, takže je to hrozný. Každopádně mám za sebou snídani, mám ranní posing, vyčural jsem 131,5 kg vodičky, dal jsem si buchtičku a jak říkám, teďka tady chodím po prázdných ulicích, abych si srovnal hlavu, abych rozproudil tělo, abych to pořádně nakopnul, pouštím si tam Eminema, ty vogo, abych se cítil tvrdě. A one day out, no. To není tak špatný, si myslím. Co odlá, bož? Jdu na něj, lidi. Jídlo číslo 2. Zbořím honem poslední jídlo před odjezdem a půjdu ty vogo za zbytkem party a pokusím se odjet na správný hotel do Prčic. Víte, jak to je. Já jsem rád, že jsem neodjel do Finska, že jsem bez Verunky zvládnul dojet vůbec až sem a teď teda doufám, že zvládnu odjet na správný hotel. Pak už to bude pohodička jenom. Doufáme teda, že nebudeme nějak půl dne čekat bez jídel na recepci, než se registrujeme, než všichni se uráčejí všechno zaplatit. Minule to takhle bylo, takže tam čekali snad 5-6 hodin, takže jsem na to připravený, budu mít jídlo. Mám s sebou asi 3 nebo 4 litry vody, takže myslím si, že budu úplně v pohodě. Nabitej telefon, nabitý sluchátka, ale doufám, že to bude rychlejší, protože už jsme malinko zkušenější parta a věřím, že jsme většinu vyřídili předem, takže to bude easy peasy, snadnej průběh. Výhled lidí zatím docela dobrý. Máme kafíčko a teďka jsme tady teda vlastně všichni v očekávání, kdy nás pustí na hotel a budeme se moci registrovat. Mám nakoupený snídaně, lidi. To budou dobrůdky. Bomba. Jdem na to, lidi. Mám za sebou stream na Fitness.dk, který byl super. Mám na sobě tílko, jednu bundu, druhou bundu, repre bundu a jsme mimochodem ve Španělsku, proto to říkal, že mám na sobě 4 mikiny asi. Vezmu si normálně kartičku IFBB. Poum, jdem se registrovat. Je to tady, bando. Dende, nevyspal jsem se úplně nejlíp, vzal jsem si asi 1,5 prášku na spaní. Stejně jsem spal tak nějak zvláštně. Každopádně spal jsem s plným pupíkem do včera, což bylo super. Byl jsem asi 4x čůrat přes noc, což je super. Zadek mě odtek, což je super. A cítím se takový rozmačkaný po ránu. Teďka jsem si dal trošku posingu, půjdu si dát snídani, lehce si zapumpuju. A vlastně musíme jenom počkat, no, takže vypadá to, že teoreticky měl být start závodu okolo 9 hodiny, takže teoreticky bych měl jít na řadu už v 11. To znamená, že si dám teďka jídlo, který bude mít asi okolo 80 g sacharidu, 40 g bílkovin, 10 g tuku. Budou vločky, budou malinko středně vstřebatelný. A potom vlastně pravděpodobně si dám už jenom jídlo v 9 hodin, což bude asi okolo 60 gramů rejže, dám si tam nějaký maso, 2 banány, ke každému jídlu jsem zapomněl i k snídani, i k tomu druhému. Takže je to rychle vstřebatelná kombinace, je to věc, co mě sedí, je to věc, na co jsem zvyklý, je tam draslík, budu tam mít samozřejmě sůl, abych byl dobře plný, budu pít normálně 4 litry, prostě podle chuti. Do toho se budu hejbat, pozovat a vlastně vidím největší problém vidím v tom, že mě je zima jak svině, takže nevím, jak to tam bude. Budu se pravděpodobně 2 hodiny natírat a tam většinou stojíte a jste slečený a necháváte se foukávat. A včera, když jsme byli na té registraci, která byla hrozně dlouhá, náročná, tak tam lidi normálně, on tady nesvítí slunce, a lidi tam normálně byli třeba v tričku, jo, a já na sobě normálně mám tuhle mikinu, na tom mám černou mikinu, ještě Superhuman, pod tím mám tričko a měl jsem ještě tu reprezentační bundu. A na nohách mám normálně kraťasy, spodňáry a
tepláky a je mě prostě zima, takže já si úplně neumím představit, jak to tam bude vypadat, až si budu muset svlíknout, lehnout a čekat. Takže já pravděpodobně si sebou vezmu všechny tyhle hadry, všechny tady ručníky, které najdu. Jsou tady, nevím, jestli něco vidíte, ale prostě tady jsou ručníky, ale zkusím se tam prostě zabalit jak blázen a lehnout si a být v teple, protože za prvý prostě mě zima jak svině, asi nám tuk nebo já nevím, ale je to hrozný. A když vám je teplo, nebo když mě je teplo, udržím se na tyhle ty oblečený úrovni, napumpovaný, tak pak ta forma vypadá 30x líp, protože se to stáhne, vylezou vám žíly. Ale nebudu zdržovat, já si už zapnu, půjdu se najít, vyčistit si zuby, ještě jednou se oholím, ještě jednou se vysprchnu, ještě jednou si dám peeling, aby dobře seděla barva. A potom se lidi omlouvám, potom bude zbytek videa hodně o mně, budu se prostě soustředit, potřebuji se soustředit na výhru a ne o to, na to, jak budu točit. Takže pravděpodobně neuvidíte moc záběru, protože tady není Verunka. Poprosil jsem dva lidi, kteří udělají něco na telefon, takže snad to opravdu udělají, ale uvidíme. Nebudu to prostě řešit, jsem tady teďka pro výhru, bohužel ne pro nějaký záznam, tak uvidíme. Třeba se potom domluvím s nějakým profi kameramanem, který by mě mohl nakonec něco poznat, poslat. Uvidíme, držte palce, jdu na to. Konečně to je tady, konečně to bude za mnou, za pár hodin. 5 měsíců smrtící dřiny, nebýt člověkem. Aldo bude člověk, už za chvíli. Yes. We'll be right back.
ještě jsem neměl žádný jídlo, já jenom jsem se trošku napil. A chtěl jsem vám to natočit jenom ještě dokud mám všechny tyhle ty emoce, které právě mám. Skončil jsem teda na 5. místě v kategorii Games Classic Bodybuilding na mistrovství světa v Santa Suzaně rok 2020. Myslím, že jsme měli 11 kluků v kategorii, zase nám to sloučili dokupy, prcky i velký. Konkurence byla parádní a prostě nedopadlo to, jak jsem si představoval, protože samozřejmě měl jsem nohy na zemi, nejsem blázen. Každopádně všechny moje kroky za celou přípravu, který jsem podnikal, každý krok, každý opakování, každý šlápnutí do kardia, každá procházka, každá sekunda utrpení, každá sekunda zimnic, který mě provázely, každá nepříjemná negativní myšlenka, každý špatný spánek, každodenní rutina, každodenní prostě utrpení, který samozřejmě jsem dělal dobrovolně, protože chci, tak přišlo vlastně jakoby vniveč, řekněme, po stránce výsledků, protože opravdu všechny tyhle opakování jsem dělal s představou takovou motivační, aby mě to hnalo dopředu, že budu na tom pódiu, budu první, zvítězím a přinesu Verunce a Julince a vám, všem superhymenům domů další medaily, přinesu absolutní medaily, budu se moc pojmenovat naturální blbeček Alda, mistr světa a absolutní mistr světa v kategorii Games Classic Bodybuilding. A zakončím tuhle tu můj životní přípravu a životní formu, kterou opravdu jsem měl, životní formu, bylo to vydřený a jsem naprosto spokojený, taky zakončím takhle krásně v tomhle našem debilním subjektivním sportu na prvním místě. Každopádně dostal jsem klepec, dostal jsem přes držku, konkurence byla výborná, všem gratuluju, i když samozřejmě nikdo z nich mě nerozumí. Takže to bylo výborný a prostě i moje životní forma, kterou jsem si splnil, překonal jsem všechno, co jsem chtěl, takže můžu být naprosto spokojený. Jsem do 10 minut dozadu, jsem byl naprosto spokojený, protože jsem opravdu neudělal žádnou chybu, udělal jsem všechno poctivě, všechno perfektně, dal jsem do toho všechno. A nebudu vám prostě lhát, jak říkám, bylo to zaražení nože do mého srdce, do mé duše. A jsem úplně zdevastovaný. Jsem zdevastovaný. Počítal jsem s tím, že to dopadne líp a že prostě vám všem, pro který jsem to chtěl udělat, zároveň i pro sebe jsem si to splnil. Pro sebe jsem si šáhl na svý dno. Ale chtěl jsem i po stránce motivace, po stránce zadosti učinění i všem vám přivést to první místo a dokázat vám, že prostě úplně ty sny a ty motivace se dokážou splnit i na naturální úrovni a prostě dostal jsem přes držku, takže můj cheat meal, na který jsem se tak těšil, chtěl jsem vám točit cheat meal, chtěl jsem dělat stream, chtěl jsem tady oslavovat, chtěl jsem bouchnout Šáňo, Verča má doma připravený Šáňo, já tady mám připravenou flašku vína, chtěl jsem se přežrat jako prase, chtěl jsem vám to všechno natočit, nejlepší, nejpohodovější video, kde já opět naberu nějaký špeky, začnu být člověk, přestanu mít zimnice, začnu se chovat jako normální lidská bytost, tak hovno. Nemám na to náladu, nebudu vám kecat, tadyhle je odměna, kterou si zasloužím, koupil jsem si jednu cibuli, vole. A nezbývá mi nic jiného, než budu potřebovat aspoň hodinku na to, abych se zpamatoval, sežral tuhle cibuli a uvidíme, co dál. Děkuju, že jste fandili. Málem jsem to, lidi, nechal a video ukončil. Málem to takhle skončilo a nechal jsem to bejt. Jako ten, co prohrál, jako loser, jako poražený. To by byla obrovská, ale obrovská chyba to takhle udělat a takhle to přece sakra není. Ta prohra, nebo řekněme 5. místo na mistrovství světa mě zamrzelo obzvlášť, když tomu opravdu dáváte všechno, co v sobě máte. Každou sekundu posledních měsíců se soustředíte pouze na jeden bod, jeden výsledek, jeden okamžik a nedopadne to úplně podle vašich představ. Jenže pokud jste do něčeho, do nějakého svého cíle, do nějaké své cesty,
dali opravdu svoje 100%, opravdu svoje maximum. Dali jste do toho všechnu svoji píli, všechnu svoji snahu, neudělali jste žádné chyby a opravdu jste udělali všechno, co bylo ve vašich silách, jako správný bojovník, jako správný superhuman, tak ta prohra, žádná prohra v žádném případě není. Nesmí vás to položit do kolen, nesmíte to vzdát a nesmíte nějaký neúspěch na nějaké soutěži nechat, aby vás porazil, aby vás složil na zem a aby vás dostal do kolen. Takhle to být nemůže v žádném případě a určitě, pokud jste spokojeni sami se svým výsledkem a víte, že jste do toho dali maximum, tak to prohra v žádném případě není a nesmí vás to zlomit. Můžete dostat v životě přes hubu kolikrát lidi budete chtít, ale to vás nesmí právě položit, to vás nesmí zlomit a nesmí vás to do těch kolen dostat. Nesmí vám to podlomit vaši motivaci, vaši snahu a vaši energii, kterou do toho dáváte. Dostaňte přes hubu, kolikrát budete chtít, kolikrát si to ten podělaný život, ten váš cíl, ty okolnosti okolo toho všeho na vás připraví a vymyslej. Nesmíte to vzdát a nesmíte přestat bojovat dál. O tom to celý je, to je to nejdůležitější, co v sobě musíme najít. Prohrajeme 500krát, 100krát, 1000krát jednou, vždycky vstaneme a budeme pokračovat a bojovat dál. Já nepřestanu. Budu makat víc. Budu makat tvrději. Budu makat častěji. Budu makat intenzivněji, než jsem kdy makal doposud, protože já to nevzdám. Vy to nevzdáte. Jde tady o cestu, jde tady o tu naši snahu, o tu naši výdrž, o tu naši píli, o to bejt pořádnej superhuman, který ho nic nepoloží. Já to lidi nikdy v životě nevzdám, i kdybych prohrál, kolikrát bych prohrát musel. To je úplně jedno. Nejde o to, kolikrát dostanete přes tu hubu, ale kolikrát vstanete, kolikrát se nenecháte zastavit. Nakonec toho vašeho cíle, ať v mém případě nějaká blbá soutěž, nebo nějaký zlepšení, nebo vaše školní úspěchy, vaše pracovní úspěchy, vaše rodinné úspěchy, vaše finanční úspěchy, poznáte, že pokud to nevzdáte a vydržíte dostatečně dlouho, tak těch výsledků a toho cíle dosáhnete. Jako správnej superhuman, jako správnej vítěz a uděláte to pouze tím, že vydržíte a že to nevzdáte. Takže takhle by to video mělo skončit. Tohle je ponaučení z dnešního videa a ať mě a ať vám to dopadne jakkoliv lidi, my to nevzdáme a my budeme makat dál.